Je tam? Je to kládal. Tam mám obavy, že se tady neveze od toho tvýho smíku. To je drávec, co? To je macek. Ty vole, to je. Do Guinnessovky, ty vole. To je večeře, ale. To jo? Ještě nadohoď, ještě vytáhni jedného. Je to na tohle. Na první pokus, jo? No. To hodíš pořezanou ruku, ale. Tam jedou pod tím, vole. To nejsou ale oky. Jo, už tam jsou okyši. Jsi to táhl moc rychle, ty jsi to uspěchal, oni zatím jeli. Znova. Jsi pěkně pomalečku. Tam je rovný dno, jak jsi to táhl teďka. No a právě nějaký kamínky, protože tam se většinou splávají na ty větší okrouky. Pomal, už ne, to nejsi. Jo. Klidně se vezmem. Děkujem, holky. A vždyť příště potkám, vám koupíme za to kofol určitě. Děkujem. Kažo? A jak pěkné? Jo, to je ta nová rapala úplně. Hofo. Pěkné, luxusní. Někdy se vyplatí v té vodě zajít. Tak jedem, další nádhoz. Já to mám ve vodě furt ještě. A jo, on tak dělá něco. Vidíš tam něco? Šup. Ale jo, jedou tam potom, pomaleš. Jo, už je tam, už ho máš tam. No, on spadl. Zpomal. Ty to táhneš strašně rychle. Tomu nestíhaj. Na hovno. Tam jak jsi to hodil před chvilkou, tam byli okolo ní, jo. Doprava. No, tak. A táhne pomaličku pěkně. Já kdyby se tady neměl, bych úplně ztracený. Právě. Tak kde je, jdou pod tím nebo ne? Tam skoro u dna, téměř pod mě. Ale jdou zatím, kus. Ale... Ty ti tam pěkně hulákal na tom fotbale. Pojďme do toho. Na druhou stranu ne zase. Páni. Tam je zeleň. A je tam. Jo? Není. Tak vyskočil, tak spadne. Tady vidím pěkný okouše. To je pokusí mamálka. Co by to mohlo přijít? Teď údolí. A je tam, ne?